Protože se dá Masarykův most přejíždět pouze v jednom jízdním pruhu, tvoří se na obou stranách mostu dlouhé kolony vozidel. Strážníci městské policie dohlíží na bezpečnost provozu v těchto místech a vrací neukázněné řidiče nákladních vozů, kteří sem vjedou i přes zákaz. Ovšem i mezi řidiči osobních automobilů se najde mnoho vychytralých, kteří se chtějí do kolony vecpat zprava až před mostem. Vznikají tu pak nebezpečné situace. Krev ještě netekla, ale při otáčení Ávie spadlo několik plechovek červené barvy. V podvečer 5. prosince se celé město začalo hemžit čerty. Různě vyparádění pekelníci měli zálusk na zlobivé děti. Každý musel mít v záloze alespoň básničku nebo písničku, aby ho čert neodnesl. Mikuláš s andělem zase rozdávali hodným dětem balíčky plné dobrot. U jednoho představitele těch nejmenších jsme se podívali nad zodpovědností, se kterou přistupuje k otázce možného vzniku energetické krize, když s obrovskou radostí přijal od čerta pytlík plný uhlí. Byl jsi hodnej? Jo? Já pro tebe taky něco mám. Na, aby si ho pod sebou čím to... Je, díky!